Takže čus u dalšího videa, vrhám se na arénu, mám tam 3 daily questy nesplněný. Tak, video se nahrává a mám mikráky zapnuté, abych zase tady nehrál 3 hodiny a pak nezjistil, že jsem to neměl zapnutý. Akorát to nějak blbnou sluchátka. Tak řekl bych, že si zase neodehraju, co třeba ty vado. Šaman nebo mák, já prostě v té aréně nepotkám. To je shit. Tak co mám hrát a hrát? No, budem chrát. Aha, já vlastně nemůžu. Tohle moc já nemám, tak už zkusím zahrát. Tak zatím docela slušnější deck. Já chci oba. Tak tohle bude, myslím, rychlý. Ale to jsou karty. To je mazec. No. Tak myslím, že budu rád za 4 výhry. Gul'dan versus Rexxar! Let the hunt begin! Your soul shall be mine! If I roll need. Mortal coil bit will fine. To sice jako není úplně mortal coil, no ale budíš. Why do you fall?
The light protects me. Mám přemýšlet dál, nemám. So many possibilities. Bylo takových možností, až jsem nakonec nevymyslel nic. Možná, že jsem měl jenom tapnout a nechat mu ten board chvíli. To znamená 6, 4, tak jo. So many possibilities. Tak, nevím, jestli jsem to myslel dobře. Co tam může být? Mít Snake Trapka to nebyla. Na miniona se mu utočil. To, a předpokládám, že to nemůže být ani... Jak se tomu nadává? Jo, snipe to je v pohodě. Tak teď bude mít buď misdirection, anebo flame trapku. Shields up! Okay. Doprčic, 2, 4, 6, 8, a sakra, to jsem nějak nespočítal. Oh my god. Nevím, že to je dneska první.
For the Lich King! To je bohužel tam za 4. For the Crusade! Ty se docela zahrávám, to je minimálně za 5. Fuh, to je blbý. I let the dogs out. To je pěkný hlas. Jajaj. Máš špatný. To je špatný. For Kel'Thuzad! Mana. You to master. Join or die. For master. Pass me the arc light spanner. Jestli to bude misdirection, tak jsem rip. I've got the beast in my sight. To si zase dělal sem, má zase jednu jedinou kartu, tyjo. Well played. So many possibilities. To nějak nemyslím. You win this. Hmm.
kde udělali soudruzi Sendai chybu, ty. Gul'dan versus Gul'dan. Your soul shall be mine. Your soul shall suffer. Jo. Mistakes were made. Bring out your dead. To ani znamenám, který bych tam chtěl vidět. Když tam to kopil, tak mi zmastí tímhle. To je za 6 do hlavy, to mám půlka HPček zase v pytli. Já jsem to dupka, já jsem měl zahrát teďka Soulfa, já jsem to byl na tohle toho. Sorry. No tak to zase bude zážitek, ty vole, spikne kartu, přesně jedinou, která se mu hodila. A minulý se to byl ten Hanta taky. The light protects me. A chybí mi nějaký plošňák, nemám Hellfire, nemám nic, tohle bude rychlá. Česku, jak jinak, ty vole. To je zase GG, ty vole, jsem zase ještě ani nezačal, už jsem mrtvej. Well played. No, to nevím, co na tom bylo well played. Thank you. Máš za co? Someone called for dinner. Ach, jo. Job's done. No, tak jsem se zahrál. Co další silence nebo co? None shall. To jsi snad dělal prděl. You
Teď to bylo úplně... Koukám, že ať jsem zahrál, co jsem zahrál, tak mi na ruce přesně co potřeboval. To je dobře. No. Tak i takhle se to dá někdy hrát. Gul'dan versus Anduin. The light shall bring victory. Your soul shall be mine. Už měl 0-3, jo. Tak to už jsem teda hodně dlouho neměl. To jsem měl snad jenom jednoukrát. Jsem teda zrovna chtěl? Must consider. All right, well. Zahrál so far, že by se mi zrovna chtěl zase něco přijít, teda. My apologies. No, fakt nechce. I've got a huge guy! Give me a minute!
truth is my shield. Plus tohle. Your magic shall not save me. Já tady všichni co vylosuji, to chci mít aspoň jednu výhru, ty vole, to je hrozný 0-2. A já jsem to říkal, že budu dát žámci 4. Osm, deset, dvanáct, schválnou. Dák odne za ty dva předchozí. Jsem mi hrníček. Bývá většinou dost agresivní. To bude co. So many options. I am master of magics. No, myslím, že na tohle to nepotřebuje. Toast. No, já bych potřeba Hellfire jako sůd, jo. Oh,
to Northrend! The Frost Wolf! Give me a minute! To mě dává obrácení samozřejmě. No, už jedno. Why do you fall? Pass me that arc-like scanner! I give up, man. I give up. I must protect the one. Your soul shall be mine. My greetings. I greet you. Běžte někam. Okay. Oh, yeah.
Nevím, o co jsem přišel, já nestihnu. Mám to podívat. Frostwolf a komando, jo. Nic moc teda. I must safeguard the land. Play. The
Frost Wolves stand ready. Na, sem hogy a bölpésnek kell. Moment, já potřebuji, když podám příštím kole Silent, tak abych měl dostatečný damage. To mám 57, 3, 10. To nebudu. Na tohle. To bylo já. Úplnej fail už to aspoň nebude, už jsem z toho vyksesal aspoň ty tři hry. Byť to bylo... ...ofous. Shift. Klidně to můžeš zaútočit. Za 6 hlavy bude fajn. A neříkej, tolik jich tam snad zase nemáš. Prdnout kobr v příštím kole nebo Zarufa. Co je to za věc?
Měl se zahrávat. Dá. A to bude za tři. A to nebudou tam mít tu dva jedničku před hlavou. Jsem moc nevymyslel. No, co se dá dělat? Co já zahraju? Rovná. To není dobrý. Začínal se srát. Mám za dvě. A nic pět. To neudělám, že to zase já potom nezahraju dvě na jedno, to by mi 7 many. Tohle je jenom za 4. To je za 5. Aspoň tak. Mně se mi to vůbec nelíbí. To vytredí takhle, tak ne, no. Nebo vlastně jo. Ne? OK. Ne? Oh.
se nedá nic dělat, ale ten svým účel už posloužil. What does the future hold? Noxrox is all. No dobrý, ale... To je blbý. Tohle to tak mi zbydou tři. Ten mě potom dostane. Start of your turn. To je blbý. I wonder. No, to je vlastně jedno. Ty vole, to jsem ale potřeboval. A tohle vytradím. Za mnou tohle vytradím. Tak to necháme na vyšší zvy. Pěkně blbě a trapně, no to se nedá nic dělat. Tohle nevidím moc dobře. Was planned. To je 8, on má 10, on má víc. Zahrál si blbě, mám takový demo, tak to už se nedá jít dát. Squire, attend me. Ready, sir. To je GG. Thank you.
tak 3-3 jenom, přesně jakým jsem předpokládal, myslím, že možná 4, ale po těch dvou hrách prvních určitě ne. No je hlavně problém, že nemám žádný plošňák, no, potom když tam toho má víc, tak já s tím nedokážu nic udělat. Což je shit. Aha, asi jediná karta, ne, to je přesně to, co se hodí. Well played. Tak jo, tak doufám, že bude aspoň něco zajímavého v balíku. Když jsem se s tím tak natrápil. Jinak zítra nevím, jestli dám arénu, jestli se k tomu zítra dostanu, ale v pátek stoprojou. V pátek se chystám minimálně na 2. Tam v kalendáři nemám vůbec nic, takže mám celý den volno. Shield Slama, ten zavada nemám, no. Koblat mám, snipe nepoužívám, to taky nepoužívám a tohle myslím mám jedno, nevím jestli tam dvakrát, ale shield sem se hodí. Tak jo, takže díky, že jste se mrkli, pokud se vám video líbilo, i když tohle nebylo nic moc, tak dejte like, ten odběr a čus v pátek u dalšího videa.